100 kilometrů v horách, 3 dny, 10 kilo na zádech a pocit, že už nemůžu udělat ani krok. Ale víte co? Přesně v tomhle utrpení jsem našel něco, co v běžném životě ztrácíme. Klid. V dnešním videu se podíváme na to, proč utrpení nemusí být nepřítel, ale naopak možnost k růstu. Ahoj, já jsem Mates, tohle je můj svět ideí a v dnešním videu se podíváme na téma diskomfortu pořádně do hloubky. Příběh o extrémním výletě. Nedávno jsem svolal partu kamarádů a řekl jsem, co kdybychom šli na výlet, kde si šáhneme na úplné dno. Netrvalo dlouho a hned se našlo několik dobrovolníků, kteří by se mnou něco takového podstoupili. Jeden z nich, budeme mu říkat Richard, řekl, půjdeme přes Beskydy pěšky až do Polska. Bude to sranda. A tak se vydalo 8 statečných na výlet a to vlastně ani nevěděli, co je vlastně čeká. Připravit se na takovou trasu není jen tak. Nespíš v hotelu, takže si musíš připravit něco, v čem budeš spát. A stan úplně není volbou, protože je moc těžký. Takže ti bude muset stačit hamak nebo tarp. Taky potřebuješ něco k snědku, obzvlášť když je tvůj kalorický výdej vždycky přes 2000 kalorií za den. Seznam věcí, co potřebuješ, je poměrně dlouhý. Ale tady přichází ten háček. Čím víc si toho vezmeš, tím těžší to máš. A tady už přichází velmi důležité slůvko. Komfort. Chceš mít komfort lehkého batohu, ale zároveň umrznout v noci taky není úplně ideál. A pokud chceš mít komfort, tak proč vlastně jít na takový výlet? Může nám diskomfort nějakým způsobem pomoct? A proč ho vůbec někteří lidé vyhledávají? Přesně na tyhle otázky se budu snažit dneska zodpovědět. Co to se mnou udělalo? Je zajímavé pozorovat vlastní tělo, kdy se dostane daleko od rovnováhy, daleko od všedního dne. Člověk si za takovou cestu prožije celou řadu různých psychických rozpoložení. Od naprosté mánie, kdy se člověk po 30 kilometrech rozhodne dalších 10 kilometrů běžet jenom kvůli tomu, aby stihnul nějaký svůj vysněný cíl. Objevila se také bezmoc z toho, že nemáš co jíst a pít po tom, co si za poslední půl den našel jenom vyprahlé studánky. Až po neskutečný strach z toho, že kousek od své hlavy slyšíš kroky, aby zjistil, že to je kočka? Ano, opravdu jsme viděli kočku v lese. Dneska spínka? Ačkoliv se už první den naší výpravy ukázalo, že se v naší skupině objevují docela velké rozdíly v tom, jaké máme síly, tak musím říct, že se mi můj tajný sen u všech splnil. Nejde o to, kolik ujdeš, uběhneš, uplaveš nebo cokoliv jiného. Jde o to, aby ses překonal. Abys rozbil svůj dosavadní koncept o tom, čeho jsi vlastně vůbec schopný. A co vlastně udělal s mou hlavou 100 kilometrů s 3kilometrovým převýšením během 3 dní s 10 kily na zádech. V první řadě musím říct, že jsem si absolutně pročistil hlavu. Bez těch všech věmů velkoměsta, které jsou v Praze všude přítomné. Měl jsem dostatek času na to popřemýšlet o tom, kdo vlastně jsem a jak se mi mění mé životní priority. Můžeš pozorovat všechno to, co se děje v pozadí tvé hlavy každý den, ale nevěnuješ tomu pozornost. Taky jsem se brutálně překonal a bylo to znát na mé fyzické kondici hned po tom, co jsem se vrátil. Když jsem se šel 2 dny po návratu proběhnout a běžel jsem do kopce, tak jsem si uvědomil jednu velmi zajímavou věc. Že nemám s dechem absolutně žádný problém. Mohl jsem přidat víc a víc a víc. Jako by se ve mně promil nějaký blok, že při běhu do kopce zkrátka nemůžu dýchat. A když o tom tak přemýšlím, tak mi to docela připomíná různé náboženské a šamanistické praktiky. Tak se na to pojďme podívat. Šamanismus. Napříč světem se v různých šamanských kulturách objevují takzvané rituály přechodu. Je to činnost, která se uskutečňuje při nějaké životní změně, například přechodu do dospělosti. V naší kultuře bych to mohl přiblížit například třeba svatbou. To je taky takový rituál přechodu, kdy přecházíme ze stavu svobodného do sezdatého. Rituály přechodu, ať už tradiční nebo ty novodobé, slouží k podtrhnutí nějaké události, která je pro danou kulturu nějakým způsobem důležitá. A právě šamani při těchto rituálech často využívají kombinaci fyziologického i psychologického utrpení. Například v Gabonu provádí iniciační, takzvaně přijímací rituál do náboženství Bwity za použití psychedelické drogy ibogaine získané z kořene keře iboga. Jedince, co tuto látku užije, čeká až 2denní, velmi intenzivní intoxikace. Ta je doprovázená různými hudebními repetitivními prvky a tancem členů kmene. Kombinace tohoto všeho často vede k vizionářským stavům, velmi silným halucinacím, které jsou často doprovázeny psychickými muky
a zvracení. V jiných kulturách se při těchto rituálech přechodu využívá například extrémní hlad, žízeň, teplo, chlad a tak podobně. Všechna tato muka mají něco společného. Jejich cílem není bezvýznamné utrpení, ale právě to utrpení dává význam. To utrpení pomáhá zvědomit danou zkušenost, tu změnu toho stávajícího na nový stav. Nebo je to také určitá forma zkoušky, která daným lidem pomáhá předefinovat, přerámovat nebo rozbít dosavadní úsudky o jejich vlastních schopnostech. Pojďme se ale taky podívat na to, jak k tomuto tématu přistupuje jeden velmi významný filozofický směr. A o jakém jiném filozofickém směru bych v kontextu utrpení měl mluvit, než právě o stoicismu. Na začátek jenom musím dát jednu pro mě velmi důležitou odbočku, protože je to věc, kterou si celá řada rádoby stoiků na internetu mylně vykládá. Stoici jsou známi pro svůj apatický postoj k životu. To si v našem světě vykládáme jako takový postoj, kde nejsou obsaženy emoce. To je ale velká chyba a stoici by s tím také nesouhlasili. Na rozdíl od emoční prázdnoty, apatie ve stoicismu vyjadřuje vyzrálost, schopnost nenechat se svést svými paté, tedy vášněmi. Odsud taky pochází pojem apatie a paté, bez vášní, ale ve smyslu toho, že se nenecháme svést těmi vášněmi. My ty vášně, které k nám přichází, přijmeme, ale poté se až ten stoik rozhodne, jestli se s nimi nechá svést či nikoliv. Stoik si vybírá, čím se nechá svést a čím nikoliv. Stoici nejsou žádné kamenné tváře, ale jsou spíše někým, kdo je schopen hluboké sebereflexe. Ale taky to souvisí s tím utrpením a dostaneme se k tomu. Například Seneca, ten byl slavný římský filozof a státník, který žil na přelomu našeho letopočtu. Ten zdůrazňuje, že strach z bolesti, chudoby či smrti nás zatročuje víc než ty samotné události. Seneca radí, aby lidé žili několik dní v roce velmi prostě, jedli nejchudší pokrmy, spali na tvrdé podložce a oblékali si tvrdé, nepohodlné šatstvo. A měl i svůj důvod. Tvrdil, že taková zkouška diskomfortu v lidech zlomí strach z budoucího nedostatku. A nejenom to, člověk má potom mnohem menší strach z nejistoty, protože se sám dostane do stavu, který je daleko od rovnováhy. Pro tebe by to mohlo třeba znamenat nějaký víkend vynucené askeze, bez technologií, spaní na podlaze, k pití jen voda a k jídlu jen chleba, rýže nebo úplně základní nejlevnější potraviny. Cílem rozhodně není dobrovolně se trestat, ale spíše uvědomit si, že ke štěstí ti často stačí mnohem méně, než co třeba v běžném životě vidíš kolem sebe nebo vidíš právě na sociálních sítích. Třeba ode mě. Když jsme si řekli nějaké příklady, jak to dělají v různých kulturách, tak si teď pojďme říct, co na to vlastně říkají výzkumy, psychologie a zda to má vůbec nějaký smysl. Stress mindset. Stresový mindset se odvíjí od postoje člověka vůči stresu. Každý z nás zažívá stres v určité míře a ne vždy jej dokážeme ovlivnit. Důležité ale je to, jak se na ten stres díváme. J. Crum, autorka této teorie, ve svém původním paperu ukazuje, že existují dva typy stresového mindsetu. Ten první věří, že jim stres škodí, zatímco ten druhý věří, že může pomoci a že je dokonce třeba žene dopředu. Letošní studie na více než 2000 studentech medicíny ukázala, že mindset stres posiluje, negativně koreluje s vnímanou psychologickou bolestí. To znamená, že čím více máme mindset, že stres nám pomáhá, žene nás dopředu, tak tím menší duševní nepohodu budeme zažívat. Studie ale navíc ukázala ještě jednu velmi důležitou věc. Spojitost mezi stres mindsetem a duševní nepohodou je mediována ještě dalšími dvěma proměnnými. Přerámováním a identitou. Jednoduše řečeno, je to jako kdyby slezl na pyramidu, která má 4 dílčí schůdky. Nejprve musíš změnit svůj stres mindset. Ten ti pomáhá změnit nebo přerámovat tu danou situaci. O přerámování jsem dělal celé samostatné video, tak ti ho dám do popisku videa nebo tady někde do karty. Díky tomu se ti může změnit identita a nakonec zažíváš i to nižší psychologické utrpení. Pojďme si to říct na příkladu mého příběhu ze začátku.
Nejprve jsem si změnil ten stres mindset. Duševní nepohoda nebo nějaká fyzická nepohoda byla pro mě cílem. Chtěl jsem sám sebe nějakým způsobem překonat. A to mě hnalo dopředu. Poté přichází přerámování. Třetí den ráno se probudím úplně dehydratovaný, podvyživený a extrémně unavený. Přesto všechno si ale řeknu. Pro tohle přesně jsem si sem šel a bolest mě nezastaví. Tím se posílí i má identita. Stávám se někým, kdo je schopný vydržet i v extrémních podmínkách. A nakonec vytoužená odměna. Překonal jsem sám sebe a tím pádem i posunul hranici toho, co vlastně jsem schopný udělat. A z toho vyplývá, že má psychická nepohoda v rámci celého výletu byla nižší, protože jsem ten stres a ten diskomfort vnímal jako něco, co mě hnalo dopředu a ne jako něco, co mi škodí v danou chvíli. Další teorie nám ukazuje, proč by snížení duševní nepohody v důsledku nějaké stresové události mohlo být dlouhodobé. Posttraumatický růst. Lidé jsou dost dobře obeznámeni například s fenoménem posttraumatického stresu. Ten postihuje například vojáky nebo lidi po autonehodě. Rád bych vám ale ukázal, že traumatické události mohou za určitých podmínek vést i k osobnímu růstu. Tento koncept jako první v 90. letech zpracovali Teči a Cahoul. Jejich teorie nám ukazuje, že prožití nějaké velmi náročné a někdy až traumatické události může vést ke zvýšení odolnosti i toho, jak vnímáme sami sebe i své okolí. Metaanalýza 42 studií ukázala, že posttraumatický růst postihuje až 50% lidí, co zažijí nějakou traumatickou událost. Tam se řadí například rakovina, úmrtí blízkých, přírodní katastrofy nebo třeba válka. Růst se objevil zejména ve dvou oblastech. Vnímání osobní síly a ocenění života. Vnímání osobní síly znamená, že lidé se vnímají jako silnější, protože si řeknou, když už jsem zvládnul tohle, tak zvládnu cokoliv dalšího. Ocenění života představuje vděčnost za to zkrátka být a za to, že si užívají i jednoduché maličkosti všedního života. Ale co stojí za tím, že někteří po traumatických událostech rostou, zatímco jiní upadají do utrpení? Pozorně už ví, protože to do značné míry souvisí právě se stress mindsetem. Posttraumatický růst podle této metaanalýzy souvisí s aktivním hledáním smyslu a kognitivním přerámováním. To je právě ten stress mindset. Pokud lidé dávají význam událostem, které zažívají, a stres vnímají jako něco, co je může hnát dopředu, tak je mnohem větší šance, že zažijí právě posttraumatický růst. Když se na to podíváme zpětně, ať už jde o můj výlet do Beskyt, šamanské rituály, stoickou chudobu nebo moderní psychologické teorie, tak je spojuje jedna věc. Diskomfort dává smysl, když mu dáváme smysl my sami. Nejde o to, abychom vyhledávali bolest pro bolest, ale když se vědomě postavíme nějaké náročné, bolestivé situaci, která nás otestuje, to, co vlastně vydržíme, tak se můžeme vrátit silnější a odolnější. Když stres nevnímáme jen jako hrozbu, tak v náročných situacích můžeme fungovat mnohem efektivněji, než si sami dokážeme často představit. Takže jestli má tohle video nějakou message, tak je to: neutíkej před nepohodlím, ale dej mu smysl. Někdy stačí fakt jenom krok za hranici svého komfortu, abys tady díky této nějaké malé terapii utrpením našel nějakou svou novou hranici a posunul se mnohem víc než za 1000 dnů v komfortu. Tak jo, já jsem moc rád, že jsi dokoukal až sem. Budu velmi rád, když pomůžeš šíření tohoto kontentu tím, že na to video dáš like, napíšeš cokoliv do komentáře, dáš odběr na tomto kanále, anebo to třeba pošleš svým kamarádům. Měj se krásně. Čau.